Já jsem Crazy Builder a v tomto videu vám ukážu, jak vyrobit odpalovač pro vlaštovky. Nejdřív si ale uděláme na vlaštovce zhruba někde tady plný otvor, do kterého vložíme sponku, kterou jenom takto otevřeme. A tím menším to tam dáme. Teď potřebujete izolepu. Tak to jednoduše začít přilepit. Teď potřebujete nějakou ty dřevěnou tyčku, která poslouží jako rukojeť. Můžete dovnitř udělat díru, dát dovnitř. Nějaký šroub. Potom tam dát matku, podložku, splést si takto třeba tři gumičky, gumičky dát takto na to, další podložku, další matku a utáhnout. To je opravdu jednoduchý a myslím si, že docela hodně účinný. Takže jo. Vy tady můžete dělat samozřejmě nějak jinačí ten, to uchycení toho, ale já to udělám takhle. Teď vám teda můžu ukázat ještě test. A jsme kde jinde než venku, kde proběhne test mého odpalovače na vlaštovky. Stačí vám tak zaháknout. Ještě jednou takhle a no dobře, já jsem bez vlaštovky. Jo. To by bylo pro to video asi vše, doufám, že jste si teda taky udělali tento odpalovač na vaštovky. Doufám, že vám teďka vaštovka lítá mnohem dál. Můžete tam těch gumiček dát ještě víc. A díky za hodnotí videa.